zbrojovky hrať v jarnom čtvrtfinále. Brněnští hráči si vedou dobře i v našem olympijském celku. Po Janečkově akci vyrovnal Lička jednobrankové vedení Bulharů z kvalifikačního utkání v Burgasu. Po přestávce cílili Rod, Janečka. 5 minut zápas. A po další Janečkově akci znovu Lička. Olympionici zvítězili 4-0 a to znamenalo postup do skupiny s Maďarskem a Polskem.